na úrovni 338 gramů ve třech měsících. Má celkem 25 bodů za užitkost, což je maximální možný počet, a 12 bodů za původ z důvodu toho, že otec tohoto berana byl jedináček. Jinak toto plemeno zatím není v České republice natolik početné, aby se u něj stanovala celková plemena opěta. Berán odpovídá standardu ochranného typu, hodnotí je výborový systém, který je maximum, což je třeba prvná stavka. Takže zatím děkujeme za předvedení a já poprosím o tom, aby nám pánové pomohli s těma hostíma, protože pan Vržek by se tady probíval, protože na stávku poleta nám je velká žízeň. Takže měli jsme možnost vidět tady v předpadišti perspektivní hasné bělé znameno, které se do České republiky dostalo ze Francie, která je zemí původu, ale z Polska, kde polští chovatelé likvidovali plemeno, který tady tohoto plemene. A toto plemeno nachází stále více uplatnění u našich chovatelů. Má teda relativně zatím krátkou historii. V současné době v kontrole užitkovosti je zapojeno kolem 200 bahnic, ale ve většině stát nebo ve většině u většiny chovatelů jsou to spíš menší stáda počty na 20 kusů. Zatím toto plemeno není vlastně chováno v nějakém velkém chovu, ale velice úspěšně ho využívají třeba chovatelé šumavské ovce bez užitkového křížení. Tak a už se nám připravuje, nebo představujete, a budete mít možnost vidět. Mám to. 29-206 číslo katalogu 1. 80. Živá hodnost 80 kg. Takže když se zkusíme pustit do Berana volně, kdy nám to můžeme přeskočit, tak se nebojte, on jenom okrčku trká. Tak, Berana číslo katalogu 1 je, jak jsem říkal, plemeno švýcarská bílá alpská ovce. Máme ho tady předzadišti s jeho ovcem, znamená dospělý Berán, toto plemene. Ten hodnocení Beránek se narodil 21. dubna 2009, to znamená, má dneska přesně 11 měsíců, je to Beran linie Alpy, pochází z Bojča, přírůstek, bezplotek, 362 gramů, má plný počet bodů za původ, 20 bodů plný počet za vlastní užitkovost. Je to kombinované plemeno, i když vidíte, je to uvážení toho prvku, vyposlání je na velice dobré úrovni. Zajímavé je, že ve Švýcarsku se toto plemeno využívá k horské pastvě, kdy zvířata se na jaře vyženou vlastně březí ovce do nadmořských výšek přes 3000 metrů. Tam v průběhu pastvy se ovce opáhní a potom se potom teda vrací zpátky ty vlachnice teda s jehnaty do zimoviště. Přitom charakter vlny je, se blíží teda jemné, marinové vlně, to znamená, že nejenom je to velice obrovné plemeno s výkonnými teda parametry jatečními, ale i má plno
sortiment výrobků. Jsme na sortimentu a je 19 cm. Pohlavní výraz je plemený typ, je respirátor zpět, osvalení. Tak já mám pěkný hrát.